Hezký, krásky, vítám u dnešního videa. O tohle video jsem byla poprošena jednou mojí čtenářskou Verčou, myslím, že se tak jmenuje, doufám. A jelikož schání jí dá paletky na Vánoce, tak abys měla třeba inspiraci. A já doufám, že dám inspiraci i vám teda, protože těch... A teď jsem zjistila, že mám těch paletek fakt jako docela hafo. A všeho tady těch stínů. A pořád jich mám málo, co je divný. No prostě znáte to. Těžký. Já myslím, že to bude hodně dlouhý video. Takže sbírka mojich paletek a očních stínů. A já teda asi vezmu nejdřív takový ty malinkatý, co tu mám, protože mám ty největší na spodku, tak se mi to nechce nějak tady převracet. Já doufám, že mě dobře vidíte, že vidím, že jsem nějaká hrozně přesvětlená. Ale tak to je možná dobře. No, takže první paletka, nebo oční stíny, je tady tahleta od NYC, je to Color Instinct Eyeshadow Palette, je to odstín 967 Picnic in Central Park. Má fakt nádherný odstíny, všechny mají teda shimmer, aspoň trošku, jsou takový perleťový, strašně pěkný. Ukážu třeba tady tenhle ten bílej, to je úplně krásný rozjasňovač, a jej se to dá použít. Fakt úplně skvělý barvičky. Ukážu ještě tady. Prostě fakt nádherný barvičky, lesklý. Takže tahle je fakt perfektní a vystačíte si z ní úplně perfektně. Ačkoliv mě nestačí, protože já jich potřebuji ještě daleko mít z těch barev, takže asi takhle. Další paletka je tady ta od Essence Sun Club. Tady tahle takhle barevná. Musím říct, že jsem ho použila asi jednou. Ty barvy jsou hrozný. A strašně ty stíny prášejí, úplně hrozně. Takže já to vůbec nepoužívám, tuhletu paletku, ani se mi ty barvy teda moc nelíbí, nevím, proč jsem si ji vlastně vybrala. Jako pigmentace docela dobrá, jo. Ale zrovna tady ty mentolový jsou třeba pěkný, hnědý, no, tak nevyužiju asi tady tyhle ty tři ze zvrchu. Možná, a nevím, no možná bych ji mohla na něco použít. Aspoň dozvím se, že to vlastně všechno vlastním. No, ale jako, není špatná, ale fakt ty stíny strašně práší. Třeba tady tohle, to je úplně, no teď jsem nabrala úplně tunu toho, fuj. Nelíbí se mi to. Prostě to prášení fakt na prd. Jinak je to v odstínu 01 South Beach. Další paletku, moje hodně oblíbená paletka, z dřívejška, je tady tahle ta od NYC. Má i pěkný balení. Je to v odstínu 796 Queen's Boulevard. Má takhle krásný fialkový barvičky. Fakt jsem ji využívala úplně pořád, často. Ještě někdy loni možná. Než jsem měla paletky, spíš asi no. Tady fakt jsou krásné, tady tyhle ty dva odstíny jsem využívala. Ještě tady ten čas do záhybu, tady ten moc ne. A jsou fakt krásný. Ono to není moc vidět, nejsou moc pigmentovaný, to teda nejsou. Jo, ta bílá vůbec není vidět. Fialová možná bude. No, je, tak ta je pigmentovaná zrovna docela dobře. A ta modrá, ta docela taky, tak to je fajn. Jako paletka je to fakt nádherná a já myslím, že mají i víc odstínů, nevím kolik. Nevím, ale tady ty mají fakt krásný odstíny. Kdo máte rádi fialový barvičky na očích jako já, tak po tyhle určitě šáhněte. Já budu hodně svočovat dneska, takže já se to vždycky musím vydrbat. Další paletka stínu je teda od Vietnamců. Taky jsem ji použila asi dvakrát. Já nevím, proč jsem si to vůbec kupovala. Ale je fakt jako pěkná to, jo. Já jsem hledala, že jako má to takový špitivější barvičky, což já mám teda fakt hodně ráda. Já nemám ráda matné stíny teďka vůbec. Používám jenom špitivý, prostě jak se to nespití, je to špatně a nepoužiju to. Ale má jako fakt pěkný barvičky a tady jsou zrovna úplně extrémně špitivý, extrémně pigmentovaný, což vám můžu ukázat jako, že ta pigmentace je fakt hodně, hodně dobrá. A jo, fakt ty jsou krásný, no tak asi to začnu používat, protože ty barvičky jsou fakt úplně uchvatné. Už chápu, proč jsem si to koupila. Tady ta bronzová, nádherná. Jo, no takže, a je to když tak značka Mace. Jestli, podívejte se u Vietnamců. Až takhle jsou pigmentovaný, že to nejde utřít. No. No, tak jako jsem si teda jako moc nepomohla.
možná to vyčistím antibakteriální zelen, který mi právě úplně, takže ještě mám jeden. A já tím to určitě půjde. Trochu. Se posnažím. A dobrý. No, tak budu trošku jako mít barevnou ruku, no. Nevadí. No ale vidíte, že jako ta pigmentace je fakt úplně uchvatná. Takže asi začnu zase používat tu paletku. Už vím, proč jsem si ji koupila. Další, kterou nepoužívám, je to moje první paletka očních stínů, kterou jsem kdy v životě měla. Dostala jsem ji asi, já nevím, před 5-6 lety na Vánoce. Je to takováhle paletka, jako používala jsem ji fakt úplně extrémně, hrozně moc, hlavně tady tu fialovou, bílá, jo, taky už skoro pryč prostě. Ale jako barvičky to jsou docela pěkný. Značka neznámá, takže to ani asi nebudu svočovat, protože vám to bude asi k ničemu. Jako ale používala jsem třeba, jo, všechny jsem používala. Ale jo, docela jako paletka, moje první paletka v životě posloužila dobře. Dejme jí postu. Další paletka zase od Větnamců. Ta má krásný odstíny, používala jsem ji dřív. Někdy? Dvakrát. Ne. Ale jako je fakt hrozně pěkná. Nebo takhle vypadá hrozně lacině, což taky laciná byla a laciná asi i je. Ale ty barvičky jsou fakt nádherně pigmentované. Já se tady ty od Větnamců nebudu svačovat, protože nejdu utřít. Dovíc se do toho. Ale oni hrozně teda až moc. Ale jako barvičky jsou to pěkný. Taky jsem s nimi pár líčení dělala. Asi dřív. Ale jako jo. Tady těma se nebudu zabývat tak dlouho. Další od Větnamců, to už je taková lépe vypadající paletka. Tady tahleta. Která mohla se otvírat spíš jako takhle. A ne, takhle blbě. Ale ty barvičky jsou fakt hrozně pěkný, taky jsem ji používala docela často. Třeba tady tyhle ty odstíny, to bych mohla určitě používat a obnovit. Uvidíme. No, ale jako jsou fakt pěkný ty barvičky. Jdeme dál. Nebudu se tady držovat nějakýma blbýma. Pak tady mám nějaký duo stínů od Avonu. Strašně oblíbený stín, používala jsem ho hrozně moc krát často a fakt jedna je takový světle fialový a druhé takový šedý. Je to fialové, ono to vypadá jak modrá. Ale fakt, ty vám svočnu teda zrovna. Jo, fakt krásný, docela pigmentovaný. Ta fialová tolik ne, ale ona se jako rozzáří docela oko, v obě teda rozzáří oko. Fakt hrozně dobře se s nima pracuje, je to v odstínu Mist. Od Avonu, teda Color Trend. Takhle vypadají. Fakt pěkný, barvičky. Další, ten jsem dostala od čtenářský Pai. Takovýhle zelený. Ten teda moc pigmentovaný není. Nebo možná, ale je. No ale zase hrozně práší. Jo, takovej. Taková světlonce zelená. Pak tu mám další čtenářky i od Káti. Tady tenhle ten monostín od Catrice, ještě jsem ho furt nestihla použít. Ale fakt hrozně pěkný, už se těším, že použiju. Už bych teda jako mohla. Jo, fakt taková světlonká, žlutá. Je to jako, má takový lehký šimer, hrozně pěkná. Takže taky určitě použiju to v odstínu. 460 John Lemon. od Catrice. Takže si to tady chytřu. Další, to jsem tolikrát teda moc nepoužívala. Ale ten stín je fakt pěkný. Je to tady tohleto duo, co si od Essence. Smoky Eyes Set. Mám tady, tady tu hnědou variantu. Ještě mají, myslím, fialovou a nějakou jinou. Nebo možná nemají. Jedno tady to by mělo být jakože gelový oční linky nebo něco takového. Co to je? Nezájem. Ale ta hnědá je docela dost pigmentovaná, fakt krásně, to jo. Takže, jako stín je to pěkný, jenže mě to prostě vadí, ty monostíny. Já radši, když to mám v paletce, tak mě to je prostě, jo, a tady ty oční linky, já nevím, co to je, to ani nefunguje už. Taky oschlý. Je to ještě tak v odstínu 02 Punk Vibe. Tak, další, tady mám nějaký quattro od Miss Sporty. To už je trochu lepší, protože už je tam těch stínů víc, tak už jsem to třeba jako používala. Zase ta pigmentace teda moc nic.
Ale jo, ta hnědá zrovna docela, jako jo. Tady to je od Essence, tady to je tam Miss Sporty. A no, jako nejsou moc pigmentovaný. A hrozně prášej zase. Jo, tady je ještě další tady z toho, tato. Ale jsou pěkný. Já nevím, proč si koupil tady ten malý, to byl takový, než jsem začala používat paletky. A další, tady mám nějaký duo od Basicu. A tady takovýhle, to jsem použila jednou. Já nevím, proč taky debilní barvy jsem si koupila, jako kdo tohle to nosí na oku. Nevím. Strašně výrazný barvy. A ještě tak strašně pigmentovaný, jako to je dobře ta pigmentace. Když si budu chtít vybrat nějakým líčením, tak použiju tohleto, protože to je fakt extrémně šílený. Já nevím. Na Velikonoce by se to hodilo. Víš, tak je to v odstínu, jako kdyby se to někomu líbilo, což teda asi nevím. V odstínu 22 Jamaica. No, jako... Ne. Nevím, to bylo trochu jako krom vedle. No, pak tu mám nějaký samostatný stíny. Co se mi takhle někde jakože povalovaly. Nevím, to jsou nějaký vzorečky. Kruci, co to je? Testry, jo. Tady tohle je zrovna od... jak se jmenuje? Ilomaska? Možná? Ne. Inglot. Stín od Inglotu, který byl ve V-boxu. Krásně pigmentovaný. Pak tu mám nějaký neznámý původu. Takovýhle světle růžovoučkej. Já už se to tam ztrácí, protože už tam takovou změní barev. Pak tady mám takovou krásnou tmavě modrou, takovou navy, úplně nádhernou. A to je úplně extra pigmentovaná, fakt nádherná. Já už jsem o to cel zaplácen. A pak tady mám takový světle hnědej, čpitivej. Taky pěkný. A tam se to ztratí, jo? Takže to jsou tady ty vzorečky, ještě jenom jeden. Takový krásně, tyrky jsou modré, fakt hrozně pěkně se to leskne. A to taky netuším, od čeho to je. Ale jsou fakt pěkný tady tyhle ty samostatný. Měškavé oči. Tu mám z toho kačů bez. Tak, očistíme. Jdeme dál. A teď už teda přicházejí paletky, konečně. Jedna paletka, já musím zrychlit. Už mám jenom 12 minut. Jedna paletka je od Elfu. Tady tahle taková černá, nevím, jak se to jmenuje. Spring, ne. Tahle bude nějaká, možná limitka, nevím. Bohužel nevím. Ale má to takovýhle barvičky. Fakt, má to tady tmavý barvičky, pak tady nějaký světlý. Jsou hlavně třpitivý, najdou se tu teda i matný stíny, jo, tady ty jsou třeba matný zrovna. A tady jsou zase nějaký třpitivý, takže ty třpitivý určitě využiju a ty matný do záhybu, ok? Já mám teda tady nějaký svošin, třeba ty, tady ta je krásná, ta je úplně nádherná. Krásně se lesknou, mají krásnou pigmentaci, některý teda. Občas se tam najdou třeba, nevím, třeba tady tyhle ty dva odstíny, vypadají, že jsou jako tmavý, pigmentovaný, ale ať se snažím, co se snažím, nemůžu z toho nic vydolovat, to je tak strašně slisovaný, jo. Nic jsem prostě na tu ruku nenanesla, tady nějaká šmouha, prostě to se nedá použít, tady zase tyhle jsou krásně pigmentovaný, tady ty špitivý, jako jo, ale ty matný jsou tak strašně slisovaný, že se to nedá naníst. No. Ale jinak ta paletka určitě za to stojí, prostě je fakt krásný odstíny, většina z nich je fakt použitelných, i ty matný, jo, tady třeba, ale tady ty třeba vůbec, tady aspoň pět odstínů, tady třeba z toho vůbec jako nejde nabrat. Ale jinak ta paletka je fakt nádherná, ještě tady tu vám ukážu, to je taky krásná. Tady takový někde v té špině tam. Ale ta paletka za to určitě stojí, je pěkná. Já už si připadám jak nějaký Afričan, mám takovou tmavou ruku. Další paletka, taky od Elfu, tohle je Spring paletka a myslím, že je od stínu Warm. Nejsem si jistá, ale podle barev ji poznáte, tu tam ještě možná mají. Je to tady tam, má bílý balení. Fakt nádherný barvičky, světlounky, pokud chcete. Nevím, tady to jsem používala na tvářenky, občas tady tyhle ty odstíny různý, jsou fakt pěkný.
Tady ta pigmentace je úplně v pořádku, ty světlý moc ne, jo. Ale tady u těch tmavých určitě v pohodě, všechno, dají se dobře nabrat, neprášej. Jsou krásně pigmentovaný, vám ukážu třeba tu hnědou. Jo, jenom jsem do toho ťukla a krásná výrazná hněda. Tady je ta fialová, taky krásná barvička, taky pigmentovaná. Všechny jsou fakt pigmentovaný. Tady tu mám třeba dneska na oku, tady takovou, to je tady tohleto a je to tady tahleta. Takže to za to určitě taky stojí. Barvičky má fakt pěkný, já používám ho ráda. Hlavně tady ten tmavý teda, tady ty používám třeba do očního záhybu, tady ty světlonky. Jen tak, aby se to dobře blendilo. Další paletka, Homemade. Tady ta se stínama od Essence. Takže tohle jsou moje stíny od Essence. Já vám nějaký ukážu, třeba no ten černý jako je pigmentovaný jakože docela dost. Ale na oku se z ní stane takový šedavý divný odstín. Ale jinak je jako pěkná. Tady pak taková krásná fialková, úplně jako lila, lilac. Pak pěkný barvičky jsem si vybrala. Tady ta je nádherná Party All Night. Myslím se to jmenuje, tady tenhle ten hnědej, co se krásně leskne. Tady tohle ta nádherná barvička. Tak ta za to taky stojí určitě, nevím jak si ty názvy nepamatuju. Tak, jdeme dál. Pak už tu mám teda jenom dvě paletky. První moje paletka, nějaká dražší, je tady tahleta od Zoevy. To byl trošku asi krok vedle možná, protože já jako jsem ráda, že ty barvičky mám, když chci zrovna dělat nějaký prostě výraznější líčení. Ale na normální nošení to prostě fakt není. Prostě já tady ty barvičky vůbec nevyužiju, absolutně vůbec. Prostě jediný, tady tuhle tu řadu z toho jediného využiju, tady ty dvě, tři. Jako to je asi všechno, prostě co z toho využiju, takže je to na crazy líčení, ale jako jak často se takhle líčím. Takže jako jinak, kdo máte rádi výrazný líčení nebo tady s těma barvičkama, tak určitě jako po té palece šáhněte, je od Zoevy, jmenuje se 96 palete, ale prostě na normální nošení to fakt není. A navíc ty barvičky vůbec nejsou třpitivý, takže absolutně nic pro mě, protože já miluju třpitivý stíny. Takže kdyby byly třpitivý, tak určitě na tom asi líp. No. Prostě jsem říkala, jak krásný barvičky, takovou paletku chci mít, jo, prostě, ale nevyužitelná, absolutně. Pak, no, můj zlatý důl, je tady ta paletka zase od Zoevy, je to tady ta Warm Shimmer palet, prostě nejlepší paletka na světě, takovýhle nádherný třpitivý odstíny, všechny se třpitěj, úplně nejlepší paletka všech dob. Kdo máte rádi zemitý odstíny, což prostě odstíny na každodenní nošení, tady různý růžebůčky, i zlatý, tady máte, tady to se dá použít na rty, na tváře, cokoliv, prostě nádherný výběr barev, i černá tady je, dá se použít na linky, nádherně pigmentovaný barvičky, všechny prostě nejsou slisovaný, ukážu vám tady pár barviček, prostě nádherný barvičky, pigmentovaný. Miluju třpitivý barvičky, takže paletka absolutně pro mě. A kdo máte rádi taky třpitivý, já ukážu tu černou, ta je extrémně pigmentovaná. Jo, takže barvičky jsou fakt nádherný, pigmentovaný. A já už jsem jak prase. Já už jsem taky velmi pigmentovaná. Fakt prostě tahle ta paletka, já myslím, že to musí mít každý, prostě úplně úžasná paletka. Nevím, co o tom ještě mám prostě říct. Pigmentovaný barvy, nádherně se blendějí v pohodě. Prostě všechny k sobě seděj. Dneska jsem použila vlastně jinou paletku. Dneska jsem použila tuhle na líčení. Prostě nejlepší věc na světě tohle, tahleta paletka. A mohlo by tam být třeba ještě nějaký tyrkysový víc odstíny třeba, nebo takový třpitivý, prostě zase netřpití, neberu. Takže tahleta paletka je úplně bezva. Takže tu povinně všichni. Tak jo, a to už je teda celý video, akorát jsem to stihla v limitu, protože mám 25 minut na točení videa, takže jsem to stihla, už mám jenom 5 minut, mi zbývá. Nebudu se vykecávat, tak jo, já doufám, že jsem vám třeba dala inspiraci, jakou paletku si pořídit, nebo jaký stíny. A já se s váma těším zase do dalšího videa, mějte se krásně a
Ahoj.